Já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Roman Vaněk. Já se ti omlouvám, že jsi čekal tak dlouho, až ti spadla pěna. Já jsem si myslel, že si budeme vykat do prč, tak to je dobrý. Jedeme to podle scénáře, čili můžeme si... Normálně si můžeme, jo, tak, tak jsme to naskoušeli tady dneska od dvou. Roman Vaněk, což je neuvěřitelný, vydává kuchařky, které se prodávají, ale pozor, dá se podle nich vařit. Tahle teďko čapla bestseller. To je jako, že potom my to můžeme říkat a máme z toho víc peněz. Každý tady v té zemi vydal kuchařku, tebe nevidím. Ale po letech se opravdu vaří. Jo, ale já teda jenom, abych se držel toho scénáře, Honzíku. Ano, tak já jsem strašně rád, že si vybral tuhle tu společnost sponzorů filmu a herců. Skromných a chudých herců si zapomněl dodat. A že vlastně můžu i o svém herectví hovořit. Ano. Stejně tak jako tady s kolegou o sponzorství, jestli budeš chtít něco vědět. Furt je to podle scénáře. Nevadí, že se ti do toho trošičku zasah, ale mě to totiž tak strašně vzalo za srdce, jako co tyhle ty tři ďáblové mladí nadějní herci, že jo, začínající. A v podstatě kolega od prachu, že jo? Ano. A do toho starý kuchař, no. Ne, já vám to musím vysvětlit, protože my jsme domluvený na tom, že se zeptá, a jaké máte nejradši jídlo? Já řeknu španělský ptáček, protože jsem kdysi vymyslel kvůli novinářům. Ale vlastně ty čtyři první kuchařky, které já jsem napsal ještě sám, to bylo mistrovorané období, jo, to ještě nebyly prachy. Tak ty byly úplně blbý, jo? Aha. Pátá byla a počkej, taková... vaří podle nich někdo do dneška? Ty, to jsem se v životě neptal. Jo? Mě vždycky jakoby někdo, když mě potká na tom chodníku, jak říká, a my podle vás vaříme. Já říkám, tak to jste vy. Jako, jo. A tenkrát jsem přišel vlastně za mojí kamarádkou, obchodní ředitelkou, ještě tenkrát Euromedie, a říkal jsem jí, hele, Gabi, já napíšu kuchařku. On říkal, tak vždyť píšeš. Jo? Ona je Slovenka, veď pěšeš. Pjašeš. A já jsem říkal... Tak podnikáte i v Polsku. Já jsem říkal, já jí ale udělám takovou jakoby trošku jinou, no tak dobré, urob. A já jsem říkal, hele, a aká bude? A já jsem říkal, hele, ona bude jakoby taková úplně celá, jednoduchá, bílá a bude tam talíř, jako jak by ho nandali lidi a recept, jo. A dělej, já jsem říkal, to je celý, že jo. A ona mi říkala, věš ty čo, Romanko, mě rob také helpé kalendáre, jo. A tak jsme si založili vlastně naše vlastní vydavatelství. Od té doby vlastně přišly samý pozitiva, první dovolená v Jugoslavi a to. No ale k téhle z té knížce vlastně, jako abych se dostal konečně k té... tvojí branži, jo. Já jsem pojal podezření, že je potřeba udělat vlastně k ní takovou jakoby reklamu, jo. Tak jsem šel za mým kamarádem, režisérem Pavlem Noskem. Já obdivuju herce. Mm-hmm. Obdivuju. Jo. A já prostě absolutně žeru herectví mojí kamarádky, dneska mojí kamarádky Ivy Pazderkový. A já jsem říkal Pavlovi, hele, mohla by v tom hrát Iva. On říkal, tak máš asi prachy, viď? A já jsem říkal, no mám, jako jo. Samozřejmě. A tak on říkal, jo, tak sejdeme se v takový laciný picošce na Sinkáči v Praze a ty to tam jakoby řekneš, a kolik máš? Tak jsem mu to řekl, a říkal, ty vole, no já jí zavolám. A tak přišla, já jsem říkal, Ivo, já vás obdivuju, já jsem jakoby budoucí legenda. A já bych potřeboval jakoby natočit reklamu. My jsme ještě tuhle tu knížku udělali. A jakou knížku? Tak jsem jí vysvětlila, že to bude taky jako dobrá ta knížka. A ona říkala, dobře, a výše honoráře? A já jsem říkal, no 10 000 mám. A teďko Iva udělal, jak pila to laciný víno tam. A já jsem měl jakoby velký rozpočet na to celý, jo. Asi 90 000 na to všechno. A teďko všichni mě tenkrát říkali, nebo tomu Pavlo, ty jsi říkal, že nepředvedeš debila, jo. A oni to opravdu natočili a ta Iva mě říkala, já ti věřím, že jednou opravdu budeš legenda, jo. A víš co, uděláme to úplně jinak. Já mám mámu v Brně, jo. Kde jinde? A
Já tě vezmu jakoby za ruku a ty necekneš vůbec a pojedeme tam, zazvoníme. A já říkám, mami, to je ten debil z Prahy, jako co píše ty kuchařky, a on teda s tebou tady bude vařit, protože ona tě jakoby má ráda. Jo. To už ta hvězda moje stoupala. Mm-hmm. Tak si nahoru a i v Brně se o tom vědělo. A to bylo vlastně moje první setkání jaksi se sponzorstvím. Jo. Já přesně, proč se díváš tady? No ne, tak taky dává prachy do filmu. Ale tě v zadlužení. Ty vůbec netušíš, kolik jako tady odkázal dcerám, kolik dluhů. A tak nic, já jsem myslel, že se bavím s relevantním člověkem. Ne, to je úplně špatně. Ale, a vlastně potom už ta moje hvězda jaksi gastronomická stoupala a vlastně přišli režiséři, kterým jsem vytrhával vlastně trny z paty. Třeba Jirka Vejdělek u nás točil famózní film Muži v naději, že jo, s Jirkou Macháčkem a to. Přestavili celý Pražský kulinářský institut. Janička moje se rozplakala, říkala, ale ten dům stál takhle a teďko stojí. A oni říkali, to je dobrý, to bude, jakoby, my to předěláme zpátky. No, abych se k tomu dostal, protože jsem vlastně v životě hrál pouze a jenom hlavní role, jo, uh-huh. I když spojený s gastronomí. Ve smlouvě mám ruce Jirky Macháčka 8000. Jo, on vlastně tam jakoby myslí na ty prsatý a mačká takový kouletě, to jsem já, jo. No to jsme nevěděli. Nebo tam třeba rozdělávám vajíčko, jo, víš? Jo, takhle, to jsme nevěděli. Pak si třeba... Ale vajíčko, to je prej základ v kuchyni. Já jsem dělal takový, jsem vyšel vlastně na titulní stránce. Ježíš, pokračuju od k tomu vajíčku. Vajíčko, ale opravdu vajíčko pro základ kuchyni. Pak jsem třeba hrál v hlavní roli v kultovním filmu Marka Najberta. Milan Kuchynka, producent, je můj kamarád a já jsem mu říkal, já v tom filmu musím hrát, jo. A pak Kuchynka přišel, že jo, a říkal, hele, já potřebuji koupit k vám do Prakulu vouchery 3. Já jsem říkal, aha, ty potřebuješ vouchery. Mm-hmm. Ten film je roztočený. Pojď, zaklapneme, ty mi zavoláš znova, začneme úplně od začátku. On zaklapnul a říkal, mám roli. A říkal, promiň, já se podívám, jestli mám to, čas, jo. Takže on to je úplně stejný, jestli člověk mě produkuje. A vlastně v Blaníku hraju taky vlastně hlavní roli. Tam hraju vlastně asi 3 vteřiny, držím kávu, mám 2 teda. 2 pohledy, pohled 38 a rozesmátý 69 a držím a hraju jakoby to jednoho z pražské kavárny. Jak je vidět, že hereckou kariéru máš bohatou? Hřebejk třeba, jo. Ne, tak ti zavolal, jo. A to jsem hrál s Aňou Geislerovou, ale to si nepamatuju, jak se to jmenuje. To byl takový seriál. Honza mě zavolal a říkal, hele, já pro tebe mám roli. A říkám, samozřejmě, že jo, hraju tam vlastně taky nějaký ruce, nohy? Já jsem tam celý. Jsi jako, tam celý. Já mám skoro kantnutý. To bylo v celku. Jo. Mimochodem Honza Hřebík, ať se dostaneme teda k našim kuchařkám, nejlepší knížku, kterou jsme s Janičkou napsali, ta se jmenuje Velká kuchařka Čech a Moravy. A Honza Hřebík je kmotr. Jeden z kmotrů Velké kuchařky Čech a Moravy. A já jsem mu říkal, přijď, jako uděláme autogramy, ale se dělají jenom proto, jako aby se člověk ožral. Že jo, a druhý den řekl v novinách, jakože pokřtil Jan Hřebejk, režisér, že jo, renomovanýho autora. Honza říkal, hele, já jsem v Bruselu, to je na prd, jo. Já si říkal, tak udělej zdravici. On říkal, jo, jo, já ti natočím zdravici, ty to tam pustíš. A teď se nic nedělo. A Janička mu je říkal, hele, Honza říkal, že pošle tu zdravici, tak jsem mu volal, načež mi poslal přes nějaký výtransfer nebo něco. 40-vteřinový video, který národ neviděl. A Jana mě říkala, to nebudeme pouštět, ty zavoláš Hřebejkovi, já říkám, lásko, když je 2:30 v noci, zavolej mu, jako to, protože to video Jan Hřebejk promlouvá tedy a říká, tehle knížka vznikla i kvůli hlavně Janě, ty jsi strašně hezká, si ji kupte, to psal Vaněk, tak jsem mu volal, říkám, ty vole, jako to nemůžeme přece dát národu. Ne? A druhý den z parlamentu z Bruselu nahrál video. Přátelé, já jsem nesmírně šťastný, že jsem se mohl stát kmotrem knihy tak tlusté, těžké Velké kuchařky Čech a Moravy manželů Vaňkovi. Víš, a... Já jsem strašně rád, že jsi přišel, že já jsem pochopil, že Pazderková je na prachy a Hřebejk je alkoholik.
Hele, nechoď... Máš ještě nějaký kamarády? Nechoď do nás jakoby do herců, jo, promiň. Ne, jsem se chtěl zeptat. Tak... A hlavně já tě totiž ještě úplně furt nemám za herce, ale jako za člověka, který vede báječné gastronomické kurzy. Já sám jsem na jednom byl. Ty zvláštní, že když jdete na kurz, že se vám to tam vždycky povede. Doma ne. Nekecej, když jsi mě říkal, se, že se ti to povedlo. Mě třeba nikdo nevysvětlil, že když dáte špagety do hrnce na tom ohni, že jo, tak než se tak ne, jako změknou ohni, tak... a než tam jako zaplujou celý, takže můžou chytnout. Teda já jsem potom vysvětloval doma, že to jsou ty italský, ty sépijový, ty černý, jo, a nezbaštili mi to. Co jsme tě učili? No i ti to říkám, špagety. Čtyři špagety. Jako čtyři kusy. No čtyři druhy, ne čtyři kusy. A jsme to skončili. Co vedeš za kurzy? Jo. Kdyby jsi chtěl dát druhý kolo, ty repete, na co bych chtěl k tobě jít? Vedu kurz, který se jmenuje Jak uchvátit ženu gastronomii do 20 minut. Že nám vstup zakázán. Jo. Ten mě teda moc nebaví. My máme kurz, který se jmenuje Jak uchvátit muže gastronomii. Ten už nejde do 20 minut, jo, chlapa do 20 minut neuchvátíš jídle. Ale leda, že by si vzala jenom ponožky, aby si nenastudla od spoda, že jo? Jo. A k tomu si něco servírovala. Ale jak uchvátit muže gastronomii, mužům vstup zakázan. To ti je milej kurz. Věřím. Jo. A vlastně ten kurz často je delší, že jo, protože tam se redukují různý umáčky dlouho a já mi říkám, to není možný, když máme napsáno 5 hodin na tom, že jo. A já si říkám, jsem byl zase s poškolačkama, že jo. Počkej, tak... mě zajímá, jak uchvátit ženu do 20 let gastronomii. Nejde to. Hele, ženu do 20 let, nevím, jestli uchvátíš gastronomii, i když teda 20-letej foodblogerek se teďko vyrojilo jak sršňu, jo. Čekaj, chceš myslit, že 20 mám vzít prostě do Mekáče? Tak koupím mi celý Happy Meal a mám to doma. Nevím. Ale ne, já nevím, co jí máš, tak jí řekni. Dobře, třeba, tak... že znáš mě, že jsem byl na titulní straně Květu. Jo, to bych mohl, ale aby tě pak chtěla přivízt domů. Prosím tě, no tak jak teda uchvátím... Já jí řeknu, jo, kotě, protože jsme křestili klíčema. Prosím tě, jak uchvátím... Co máte rád k jídlu? Rád k jídlu, že? Jak uchvátím ženu do 20 minut gastronomii? To je vařit? Kurz opravdu narvaný technikama a... Já nechci technika, já chci uchvátit ženu. Vy čuňáci, sakra, to já se bavím o jídle. Co mi tam naučíš? Já ti to nemůžu říct, protože to jsou vlastně jediný 4 kurzy, kde my neříkáme lidem na webu, co se tam naučej, ale věř mi, že přijdu domů docela rozjásaný. Prosím tě, ty jsi tady zmiňoval ty foodblogery. Jezdíš takhle po republice pro toho, co nám poradí foodblogeři? V téhle zemi gastronomii rozumí opravdu absolutně každý momentálně. Jo. Co Čech, to foodbloger, ten metamorfuje do food recenzenta, kde to jakoby končí a seš v zenu. A zdravý životní styl, ten já hodně teďko, chlapče, můj studiu, to je neuvěřitelný svět. Většinou jakoby jsou to mladý holky, který ti vždycky napíšou a já mám blog o zdravém životním stylu a sportu. Já říkám, můj titon do západoněmecký, že jo? To mi lékař zakázal, pak bych mohl chytnout pot, ale oni to mají rádi, ty lidi mladý, jo. Jak ona se jmenovala? Anetka, Ivetka nebo něco mě napsala. Vážený pane Vaňku, já mám ten blog a ten sleduje 3000 lidí a hodně dělám videa, ty už vidělo 20 000 lidí, taky jakoby hodně dělám do toho Facebooku a těle věcí to sleduje dalších 3000 lidí. A teď jsem se rozhodla, že budu dělat recenze jakoby různých těch gastronomií, takže přijedu se svým chlapcem na váš kurz zdarma a udělám potom jakoby recenzi z toho vašeho kurzu. A já nesmím jakoby těm lidem už dlouho odpovídat, protože Janičku tím vždycky zlobím. Jo. Co jsi odpověděl? No, když usnula, tak jsem odpověděl. Jo. A tak jsem jí napsal, milá Ivetko, strašně mě těší, že jsem byl oslovený vámi
právě já. Taky jakoby jsem měl nějaký dva pořady, že jo, který vidělo 100 milionů lidí. Udělal jsem nějaký pár kuchařek, těch se za pět let prodalo asi 640 tisíc. A teď jsem jako dorovnával čísla. Jo. A jsem opravdu rád, že v rámci té naší spolupráce přijedete i se svým chlapcem. Jen nerozumím, jakou roli vlastně v té naší spolupráci bude hrát váš momentální chlapec. Jo. Čím jsem jí na krk momentálně už jsem měl rádi díl. A tak jsem jí to jakoby napsal dlouze, jo, a teď se mi oddechlo a říká... A dostala to, viď, jo. A hele, za 10 minut přišel mail, jako... To jste se vůbec jakoby nemusel takhle dlouze rozepisovat. Stačilo říct, že vůbec nemáte zájem o mou recenzi. A tldr... No jasně. Tldr mi napsala, jo. Jsem říkal, no, jako... Tyhle drahý chlasty nepiju, že jo? Zeptám se Jany a Jana říkala, ne, nevím, co je to, jo? A potom přišla naše kačka a říkala, to si teda jako fakt boduješ, tatínku, jo? A já si říkal, tak jsem jí chtěl jako trošičku edukovat a on říká, ona ti napsala too long to read, že? Jo. A takhle já si dopisuju jako s různýma blogerama, no. Jo? A víš co? Ty to víš, že já mám legendární gastronomický šuplík v mém počítači. Já už 10 let jakoby nemažu věci z gastronomie. Lidi, kteří mě třeba říkají, vážený pane Vaňko, do dnešního dne jsme vás měli rádi, Kanárek, visel jste nám na zdi, nad postelí, sestřenice vás taky obdivovala, než si ty hovado řek tohle. Jo? A teď něco řekneš normálního a už tě nemají rádi. A tak já si to schovávám si fotografii jídelních lístků, schovávám. Mám si vlastně všechno kolem gastronomie a já ten šuplík mám pojmenovaný Vemena. Jo. A je to neuvěřitelný, jo? Když jsem trudnomyslný občas, tak si to čteme. Jo? A to jsou raketoplány. Jo? Chceš? No, dej nějakou ukázku. To se jmenuje Moje chvilka pohody. Fakt jako časák. Jo? Moje chvilka pohody. A na titulní stránce je třeba soused mě znásilnil, bojím se chvíle, kdy ho potkám. Uh-huh. Nebo sestra mi prostě ukradla manžela. 10 spolehlivých kroků ke štěstí. Já jich mám jakoby opravdu spoustu, no, tak dej, ale... Utávku, no. Dobře, tak třeba když jsme vydali tuhle tu knížku, jo, která chytla ten bestseller, tak třeba mě napsala moje obdivovatelka, nebo já nevím. Já koukala na kuře, ale jako úplný začátečník. Ač si myslím, že je to opravdu krásná a jasně vysvětlená kniha, no moudrá jsem z toho nebyla. A tak jsem musela zvolit J. Olivera. Ale zdraví vás, pane Vánku. Jsem vaše faninka Ilča. A... No tak ale zůstala faninkou, když přešla na Olivera. To bylo ještě předtím, než to dostalo ten bestseller, jo. Já doufám, že to... A ty myslíš, že ještě má bestseller, že to pochopí, jak se z toho vaří? No, já jim možná napíšu ještě, že to chytlo bestseller, jestli si to nerozmyslí. No počkej, ale zase na druhou stranu to, že to chytne bestseller, že se toho hodně prodá, neznamená, že se z toho dá vařit. Počkej, tak já jsem si zrovna nevzal šuplík chvály, jo, ale... No ne, počkej tak. Romane, jsi v Čechách, chvála nás nezajímá. Vytáhni ještě nějakou kritiku. Jestli bych ti spíš mohl vyprávět o těch zdravíčkářích, protože mě to úplně fascinuje, jo. Teď se to jídlo jakoby zvrhlo do druhé strany, zleva jakoby do úplně pravýho extrému. A to je... Kluci a holky, biznis ze zdraví. Říkáte, ale... zdravíčko teďko jede, ne? Tak to... No tak zdravíčko právě jede. No právě. Tam jsou dvě části, že jo? Jedna, která to prodává těm zdravíčkářům a ty zdravíčkáři to prostě úplně sosají. To je neuvěřitelný biznis. Já vám to dávám zadarmo dneska jako biznis plán, jo? Ten klíček od pšeničného zrníčka, no. Ve mlejně to celý oddělej, aby se mohla dělat ta mouka, slupky jdou pryč a ten klíček jde pryč. A já jsem kdysi natáčel něco, jak se vyrábí mouka ve mlejně a jsem říkal, hele, co vám to sem padá do takového papírového pytle a ten stáří říkal, no, to jsou klíčky, že jo. Říkal, ty jo, zdravíčko, že jo. A já jsem říkal, kolik to stojí, no, kilo 5,60, že jo. Tak jsem brouzdal po internetu a to stejné zrníčko najdete jako součást námnady pro kapry. A to už stojí 40 korun, to samý.
jo, zrníčko. No, to je pro kapry. Až se to dostane do, ke zdravíčkářům, tam stačí vlastně jakoby pár slov a sluncem zalitý západy slunce a jednorožci. A když žvejkáte něco, co je ro, a teď jim to řeknete, že vám to chutná taky a že jíte 3 dny namočenou ryži a že z toho je vám dobře, tak vlastně to samý zrníčko, nebo to, ten samý klíček prodáš za 90. Za 90 dobrý, ne? Hele, teď jsem se dočet neuvěřitelně nádhernou věc. Máš cukr, že jo? Cukr je smrt. Ale počkej, jako pro určitý segment zdravíčkářů, jo? Cukr, bílá smrt. Že? No. Jo, klid, sůl mám taky, ale... Jo. Ale počkej. Cukr, bílá smrt, jo? A teďko se dočteš na těch webech, že náš cukr, ten z té řepy, ten je špatný, pač je chemický, jo. A hlavně ten je úplně špatný, protože ten třtinovej, ten je hnědej, víš? A ten je v Brazílii, protože tam je největší produkce toho cukru. Já jsem v Brazílii trávil 17 let svého života průběžně a trošku tu zem znám. Ten hnědej třtinovej je zdravý a víš proč? Protože oni ti řeknou, no, protože ten není dělaný chemicky. Jo. A hlavně ta melasa na tom cukru je zdravá. Jo, a obsahuje vitamíny. A Una a Bacha ještě varujou ty weby taky od toho, že můžete koupit u nás jako pozor, fake, jako podvod. Jo. A to je hnědej cukr náš, obarvený, jenom melasou. A to už jsem byl jako velmi vzrušený. A tak jsem to čet dál. A oni tam říkají Bacha, protože ta melasa na tom našem řepným cukru je jenom na povrchu, ale ne uvnitř toho zrníčka. Jo? Čili těch vitaminů je tam daleko míň. Já ti poděkuji, já už vím, že teda nemám jíst nic, všechno je smrt a hlavně nezdravíčka. A není, ale počkej, to je daleko lepší. Já to ti sice řeknu, jo. Hele, jenom v rychlosti. Hele, v rychlosti to bych dokončil na baru. Dobře, jak jaký se máš, dá, jaký máš tak alkoholu? Počkej. Jani? Ještě ten úsměv udělej jednou. Jaký máš vztah alkoholu? Roman Vaněk! Roman Vaněk!